Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsou to velké knižní přívozky za měsíc prosinec. Ano, byl Ježíšek, takže tady mám spoustu knih, ale já jsem k Vánocům vlastně žádnou knihu nedostala. Dvě knížky jsem si koupila sama sobě k Vánocům, protože to se jako musí, ale zbytek mi teda přišly jako recenzní výtisky. A tentokrát na mě byly obzvlášť štědří Ježíškové z nakladatelství, takže tu mám takovouhle velikánskou hromadu, který doufám, že mi prostě nespadne. Něco z toho, vlastně větší část, jste viděli už v unboxingu, ale ne všechno, protože třeba dneska mi dorazil ještě jeden balíček z nakladatelství Host. Tak myslím, že bychom s ním rovnou mohli jako začít, že bych ho rovnou mohla vykuchat. Dobře, uznávám, tentokrát jsem to vykuchala opravdu jako úplně a úplně blbě. Mě knížka, která tam byla, tak už jste u mě viděli a to je Dcera kostí od Andrew Stewartové. U nás už vyšel druhý díl s názvem Císařovna kostí, ten už jste taky u mě viděli, protože ten už jsem obdržela a zase to na mě byli tak strašně hodný, že mi vlastně nabídli, jestli teda když recenzuju druhý díl a ten první díl jsem měla z knihovny, jestli teda ten první díl nechci poslat, což samozřejmě, že jsem jako chtěla, protože prostě tahle série je skvělá a od druhého dílu mám jako opravdu velká očekávání. Ten první díl byl za mě takovej jako velmi dobrý, velmi zajímavý, netradiční jako rozjezd. Ale myslím si, že ten druhý díl to bude teprve jako pořádná pecka, tak doufám, že se k němu co nejdřív dostanu. A jinak, pokud jste nečetli, tak určitě doporučuju. A stejný případ byl vlastně Rychlostní zbraň od Megan O'Keefeový, protože nedávno jsem četla a recenzovala Pád do chaosu, což je taky druhý díl, který vyšel teď na podzim. A tohle je teda první díl, který vyšel v roce 2023 na jaře. Já jsem ho měla půjčený z knihovny a taky mi právě nabídli zhostu, jestli teda ho nechci, abych to měla jako komplet. A tenhle jsem chtěla ještě víc než jako Dceru kostí, protože tahle série, prostě nebo série trilogie Protektorát, z níž jsou dva díly česky venku, je prostě absolutně bombastická. Ten první díl je taky rozjezd, velmi zajímavý, s velmi jako netradičním a brutálním zvratem. To jsem jako vůbec neuhadla, vůbec nečekala. A teprve ten ale druhý díl, tam se dostáváme jako k jádru pudla a je tam vlastně vidět, o čem celá ta trilogie pořádně jako vlastně jako bude to skutečný jádro. A druhý díl je ještě jako lepší než ten první. A to už ten první díl byl jako fakt dobrý, ale ten druhý díl Pád do chaosu, to je teprve jako bomba. Takže kdeže je ten třetí díl? Děkuji nakladatelství Host, že mě takhle dozásobili knížkama a že mi teda poslali i ty první díly, ať to mám hezky doma jako komplet. Vždycky takhle hrozně jako potěší, což je logický, ale hlavně mě vždycky hrozně překvapí, že jsou na mě lidi takhle prostě jako hodný a vstřícný a tak, protože upřímně řečeno, jako v tomhle světě mi to furt bohužel přijde jako něco výjimečného. A pak na mě teda byli hodný i z nakladatelství Grada. Tak, mi poslali Veřejnou temnotu od Lisy Wiggenové, což je, pokud se nemýlím, už sedmý díl ze série Josie Quinnová. Jsou to teda detektivky, které jsou takový super svěžný, oddechový, ale strašně jako návykový, chytlavý a fakt jako boží. Tohle je moje velmi oblíbená jako série, jedna z těch nejoblíbenějších detektivních sérií současnosti. Furt teda vede L. Galbraith alias Rowlingová a se svým kormoránem Strikem. Ale přišla mi teda Veřejná temnota a hádejte, co se stalo. Mám tady sice jako hromadu jako jiných recenzí. A tohle je poslední knížka za rok 2023, jako poslední recenzák. A už jsem ve dvou třetinách mám přečtenou. To se tak stává. Každopádně tuhle sérii, teda pokud jste nečetli a máte rádi detektivky, tak strašně moc jako doporučuji, je to fakt jako skvělý. No a pak jsem si tam vzala ještě jednu romantiku, to je teda taky primárně pro babču a to jsou Vánoce na Skotském hradě. Je to takovýhle jako paperback a jak vidíte, už podle názvu i podle obálky by to zase měl být takový ten klasický prostě vánoční jako slaďák. V tomhle případě je to prostě o mladý ženě, která
jednou prostě těsně před Vánoci v nějaký chumilenici narazí na starou paní, která podklouzne a nějak si zvrkne nebo prostě poraní kotník. A ona zjistí, že tahle ta stará paní žije překvapivě na Skotském hradě a že tam žije úplně sama, takže se k ní rozhodne jako nastěhovat, aby se o ní jako postarala a připravila jí hezký jako svátky, přestože je indisponovaná. No jenže ta paní není úplně jako tak strašně osamělá. Ta paní samozřejmě má nějakou rodinu a její vnuk, který je právník, tam teda přijede, když se dozví, že se k babičce nakvartíroval někdo cizí, protože je to celý jako podezřelý a dejme jako tomu, že kdyby se to stalo v reálu, tak bych jako chápala, že to je podezřelý, když se k vám na kvartíru je prostě někdo úplně cizí, byť asi jako s dobrými úmysly. Jak říkám, v dnešní době prostě někomu takhle věřit je fakt složitý, což je velice jako smutný, nicméně tadyhle je to teda romantika, takže ona má jako jenom ty nejlepší úmysly. No jenže ten vnuk ji samozřejmě podezívá z nějakých ne zrovna dobrých úmyslů a ona je vůči němu taky taková prostě jako nepřátelská. No takže je to takový to prostě jako haters to lovers a prostě kouzlová noc a skotský hrad. No, komu se stane to, že strávíte Vánoce na Skotském hradě a ještě tam potkáte jako pohlednýho právníka. Myslím si, že babička bude naprosto spokojená, já si to pak taky přečtu, ale já přesně na tenhle ten druh jako romantiky musím mít jako náladu, protože když jsem v takový trošku jako špičatější náladě, tak mi tahle ta prostě jako taková ta pohádková sladká romantika prostě strašně jako nenervy, ale což je přesně dneska jako třeba ten den, protože jsem taková jako rozjetá, jelikož strašně nestíhám. Od Albatrosu mi teda dorazila profesorova milovaná rovnice, což je teda výjimečně teda u mě jako světová beletrie. A je to o geniálním profesorovi matematiky, který ale utrpěl ztrátu paměti a on si snad pamatuje jenom do roku 1975, že má prostě vzpomínky, jako dejme tomu, na svoje mládí, ale v současnosti si vlastně pamatuje jenom věci, které se staly do 80 jako minut od tohohle přítomného okamžiku. Takže on vlastně jako prakticky skoro každou hodinu jako začíná na novo a má tam nějakou, já nevím, jestli hospodyni nebo ošetřovatelku, myslím si, že spíš jako hospodyni, která se tam prostě mu stará o domácnost a která má malýho syna, který má taky nadání pro matematiku a mezi těmihle třema lidma se vytváří takový jako zvláštní pouto, zvláštní křehký přátelství, který je samozřejmě jako komplikovaný tím, že on prostě každých 80 minut vlastně zapomene, kdo ta žena i ten její syn jako je a musí znova prostě pak začít jako na novo. Je to strašně zajímavá jako premisa a tahle knížka má skvělý jako hodnocení. Předpokládám, že to bude takovej ten jako opravdu jako dojemnej, ale zároveň prostě okouzlující, prostě smutný příběh, takže tak, na to se těším moc. Krásně s tím mladím. Pak to mám teda trojboj prostě slaďáků. Mám tady Spřízněné duše od Susan Lee, což by měla být knížka s tématikou prostě k-dramatu, tedy prostě korejského dramatu. Nějak zohledněná ta korejská kultura, teď se to teda odehrává v Americe, konkrétně myslím, že v San Diego. A zase je to o dvou prostě mladých dospívajících kamarádek, kteří ale byli nějakými vnějšími událostmi prostě rozděleni. On zůstal v Koreji, kde se stal hvězdou k-dramatu a ona zůstala prostě v Americe a teď se prostě po letech znova jako setkávají a zjistí, že mezi nimi panují nejenom přátelské, ale i prostě romantické jako city. Má to za mě hezkou obálku, nečekám od toho nic velkého, čekám od toho prostě takovou tu jako jednoduchou, prostě svižnou, prostě pěknou romantiku, tak doufám, že to tak bude. A tady mám určitě hezkou, svižnou, prostě jednoduchou romantiku a to je Osvědčená Casey West s její knížkou Vezmi si mé srdce. A tahle má teda super obálku, tuhle tu kreslenou, která je mnohem hezčí než ty původní a pokud se nemýlím, tak tohle to už je snad nějaká 12. a česky vydaná jako vestovka. A nemůžu říct, že všechny vestovky by mi jako sedly, ale většinou je to právě takový to jako super čtivý prostě čtení na jednu noc, kdy kvůli tomu jdete spát ve dvě prostě jako ráno. A tohle to je teda o holce, která prostě je považovaná za takovou jako puntičkářskou, přesně jako organizovanou a takovou možná trošku jako puťku. A ona ale v kavárně prostě uvidí jako dva kluky, z nich jeden si dobývá toho svého kamaráda kvůli tomu, že mu na rande, který měl očividně domluvený přes nějakou seznamku a bylo to rande naslepo a prostě nedorazila a holka. A ona se rozhodne z takového nějakého náhlého popudu, protože jí rozčiluje, jak ten kamarád si toho kluka prostě jako dost jako nemilosrdně prostě jako dobývá a tropí si s ní legraci, že teda prostě bude předstívat, že ona je ta holka. Až na to, že o tom klukovi absolutně vůbec nic neví a on si myslí, že oni toho vlastně jako dost, protože si s tou holkou psal
ale ona je někdo úplně jiný. A důležitou tématiku by tam měl hrát, ale právě i jako útulek. Prostě tady máte kočky i psy, nevím, každopádně rozhodně vím, že tam jde prostě o nějaký útulkový pejsky a na to slyším vždycky, takže jsem na to jako hodně zvědavá. No a pak tady mám ještě jednu knížku a to je zase prostě knížka primárně pro babču a je to Sejdeme se pod milým od Jenny Paylisový, což je další prostě vánoční romance. Jo, a tahle ta záležitost se ku podivu taky odehrává prostě jako na hradě, kam tentokrát tu hlavní hrdinku pozvou spolužáci z její bývalý prostě střední školy, která byla nějaká hrozně privilegovaná. Ona mezi ty privilegovaný jako nepatří, ale ty její spolužáci samozřejmě jsou pracháči, takže uspořádají před Vánoci prostě nějakou prostě jako party právě na tom hradě nedaleko školy a ona tam potká svoji bývalou nemezis právě z lavic střední školy, jenže zjistí, že prostě najednou nemezis není nemezis, ale že tam jsou nějaký romantický city a nějaký jako jiskření. Věřím, že to bude jako fajn, babča určitě bude spokojená, já si to pak taky přečtu, akorát se vsadím, že přesně tyhle ty vánoční sladějáky budu číst prostě s mým jako nestíháním někde v létě, až bude 35 stupňů. Přijmím štěstí. No a taky jsem vám ukazovala vánoční balíček, který mi dorazil od Albatros Media a tam mi teda dorazila reading copy knížky Osud hněvu a plamene od K.A. Tucker. Zjistila jsem, že ano, že od týhletý autorky česky vyšlo dokonce docela dost jako knih. Já jsem překvapivě nic z toho vůbec jako nečetla, ale tohle je teda první díl její série, která má prostě minimálně doteďka v originále 4 díly. Doufám, že ty 4 díly jsou teda finální, protože už tahle ta reading copy má 520 stran, což je za mě úplně šílený. Nicméně slibuje to jako elfy a upíry dohromady, což mi zní jako dost jako dobře a je to teda o zlodějce, která pracuje pro New Yorkskou mafii, ale ona se prostě nějakým záhadným způsobem přenese právě do toho království těch elfů a dokonce nejenom, že ona se přenese do těla nějaké elfské princezny, která je bohužel ale taky zasnoubená prostě s nějakým elfským prostě králem, který je samozřejmě chladný, prostě zlej, všechno jako špatně. Až na to, že tahle ta hlavní hrdinka se prostě do něj jako zamiluje a on možná taky nebude chladný, zlej, špatný a tak. Známe to. No jo, jenže ona prostě trčí prostě v těle ženy, která prostě jako není ona, prostě v nějakým jiným těle ve světě, do kterého ona nepatří, v těle, do kterého nepatří. A no, tak. Zní to jako docela zajímavě. Myslím si, že je to jako zajímavý námět, který jako může buď být strašně funkční a může strašně dobře vyjít, anebo taky nemusí dobře strašně vyjít. Každopádně ale jsem na to zvědavá a má to prostě i pěknou teda jako obálku. A pak mi dorazila knížka, kterou jsem teda si přála jako od Albatrosu k Vánocům a to je Duna od Franka Herberta, tahle ta absolutní prostě strašlivá a prostě klasika, která vyšla v tomhletom prostě jako hezkým retro vydání, vyšla vlastně celá ta série, včetně toho volného jako pokračování a myslím si, že dokonce tam vydali i nějaký knížky, které už nepsal jenom čistě Herbert, který psal pak, nevím, jestli se svým synem, něco takového. A má to všechno takhle prostě jako tyhle ty prostě pěkný sladěný retro obálky. Je to teda paperback, ale jako překvapivě docela dobrý. Mě dělá akorát problém a prostě to malinký písmo, jako jo. Měla bych si zajít na voční, ale tady prostě na voční jsou roční čekací lhuty, takže do té doby možná budu prostě jako slepá jak patrona. Tak uvidíme. Ale taky mi tam teda dorazil knihomolský blok. Prostě takovýhle klasický prostě blok s takovýmhle předělačema a předělovačema a takovouhle jako velkou kroužkovou vazbou, jako moc prostě jako pěkná záležitost, takže jo, za ten taky děkuju. No a pak jsem si teda koupila ještě dvě knížky k Vánocům, které jste taky viděli v unboxingu. Koupila jsem si Hlavu plnou lásky od Ali Hazelwood, což je zase romantika pro dospělé ženy, která popularizuje teda roli žen ve vědeckých objevech. Tentokrát hlavní hrdinka pracuje pro NASA a zase je to Haters to Lovers, protože ona je nucená na tom projektu, který ještě ke všemu nejde vůbec hladce, spolupracovat s chlapem, který ho ona jako nesnáší a myslí si, že on nesnáší jako jí a pravděpodobně to tak jako nebude, že on pravděpodobně bude spíš milovat, než jí bude nesnášet, ale ona jeho opravdu jako nemá prostě ráda, takže tím se ta spolupráce samozřejmě sama o sobě už dost složitá ještě víc jako komplikuje. A zase dneska docela hezky ladím, ale s tou profesorovou rovnicí jsem ladila teda líp.
A nakonec tu mám zase jednu non-fiction a jednu takovou prostě odbornou záležitost, a to je Tělo sčítá a rány. Je to takováhle prostě strašlivá bichle o traumatu a o tom, jak vlastně, co to trauma je, co to způsobuje a snad i jak se s tím jako vypořádat. A je to záležitost, která je opravdu jako velmi, velmi prostě vyhypovaná. Je to poměrně nedávný, myslím si, že to vyšlo roku 2021. Tady vidíte prostě jako tak. Že tohle to je opravdu jako velká, velká knížka, která by neměla uniknout prostě nikomu. A opravdu jako by měla být základem knihovničky. A tady je psaný Van der Kolk, což je ten autor, čerpá z 30leté zkušenosti v oboru a dokazuje, že trauma je jednou z nejnaléhavějších otázek veřejného zdraví. Kniha plná vědeckých poznatků a lidských příběhů je intenzivním čtením a odolnost jeho pacientů dojímá. Takže myslím si, že tohle je opravdu jako krásně prostě takhle shrnutý. No a abyste neřekli, že jsem na vás zlá, že rok 2024, že jsem opravdu splnila své pohrůžky a prostě poslala jsem o Vánocích Jošiho někam do útulku, nebo jsem ho prostě někomu darovala, tak ne, samozřejmě, Jošíček je tady stále s náma a stále si tady žije jako pan král a prostě, no, ne na hradě, na zámku a momentálně jsem ho probudila a on chtěl trpat jako na bříšku, takže je nespokojený z toho, že tady ho tahám do videa. Vyť, myšáčku, no, čo to víš, jo. No, no, tady to vidíte, že v roce 2024 se neděje vůbec nic nového, pejsek prostě se chová, pejsek spinká a na vás úplně, ale jako úplně prostě jako dlabe. A na mě taky, jako neberte si to vůbec jako osobně, jo, mě má na salámu prostě už strašně, strašně dlouho. Víte, myšičko, no? No, tak. Já půjdu myšáka odložit, aby neřekl, že ho tady týrám tím jim venozu, vej, miláčko. Tak ho zase půjdu hezky uložit a půjdu ho konečně podrbat teda na tom bříšku. Tak, to je od nás všechno a doufejme, že prostě i tohohle malého chlupatého zlosyna v následujícím nebo prostě letošním roce přesvědčím, aby se na vás občas přišel podívat do videa. Občas se podíval i na vás, jako skutečně ne, že tady bude vždycky čumět někam úplně do prpa. No tak to už je od nás všechno, mějte se krásně, vejte říčko, ano. A zase se uvidíme příště, snad i s tímhle malým, rozkošným zlosinem. Tak ahoj!